Ahoj děti, podíváme se na stranu 0, prázdný kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš, co budeme psát? No je zde číslice 0, budeme se učit psát číslici 0. Jak ji napíšeme? Začínáme nahoře. Začal bych ještě trošku dříve, než je modrá značka, abych si tady napsal takovou střížku, na kterou, když tu 0 budu dokončovat, potom navážu, napojím, aby tam nebyla mezera. Takže ještě jednou, 0 je spíš takový ovál, takže několikrát vyzkoušejte a naučte se psát 0.